Good afternoon. Dobré odpoledne. Yes, so it seemed that it was interesting for you this morning. Zdá se, že se vám to líbilo dneska ráno. I found it long and boring. Já jsem to shledal dlouhým a nudným. Anyway, you are serious people and you like to listen to such things. It's good. Každopádně vy to myslíte vážně a chcete poslouchat takovéhle věci, tak je to dobře. Well, Govinji asked me about the practice, or rather the practice or theory of what is integral yoga. Govinji požádal o praxi a vysvětlení toho, co to je integrální yoga. Well, the word integral, the original in Sanskrit, it was Purna Yoga, a complete, full, whole, holistic, total, perfect. Such could be the translation. No, ta integrální yoga v originále v sanskritu je purna yoga, to znamená taková plná, komplexní, holistická yoga. But then he insisted on the terminology of the word integral. Ale on poprosil o tu integrální yogu. Now, for all of you, it will be easy to understand in a way. Pro vás všechny to bude jednoduché to pochopit, každopádně. Means it is the yoga of all the 5 bodies, 5 envelopes. That is Annamaya Kosha, Pranamaya Kosha, Manomaya, Vijnanamaya and Anandamaya. Ona je to yoga těch 5 těl, 5 obálek. Anamaya, Pranamaya, Manomaya, Vijnanamaya a Anandamaya. The first, we can start with the Annamaya or the physical body. Prvně začneme Anamayou, fyzickým tělem. In fact, in English, he put it physical, vital, mental, psychic and spiritual. Ono v angličtině je to jakoby fyzické, dechové, mentální, znání a jako spirituální nebo něco vyšší. And for doing this, he said there should be 4 tapasyas, 4 austerities. Tady pro praxi jsou potřeba 4 tapasya, to jsou jako takový 4 druhy praxe nebo nějaké askeze, odříkání. And one needs to be the sadhak to do the sadhana. Člověk musí být opravdu sadhak, aby mohl dělat sadhanu. I will not explain what is sadhana and what is sadhak. Govinji will take some time for. Please explain. Bapu Ji nechce vysvětlovat, co je to sadhak, sadhana, že Govinji by nám to o tom řekl nějaký čas, ale Govinji prosí, aby nám to vysvětlil Bapu Ji. When I say they don't want to listen. They never listen what I say, so it is better once you will say they will listen to you. It's not true. Anyway, they've already listened to you and I feel they are good sadhikas and sadhaks.
Vy posloucháte Govinjiho a jemu se zdá, že jste dobří sadhakové a sadhačky. So to practice any yoga, one needs to be the sadhak. The word disciple means that there is one big guru who is giving you the orders, but for doing sadhana or practicing that, everything comes down to us, to each individual, that we want to do a path, we want to go ahead, we want to improve ourselves, or we want to do something which we'll call it yoga. Pro tu praxi musí být člověk opravdu sadhak. Většinou, když je člověk jako nějakým žákem, tak je tam i guru, který dává nějaké instrukce, ale tady vlastně je to i taková jako vlastní cesta, vlastní pochopení. So the four tapasyas, the first tapasya is that of the body, the annamaya kosha. První tapasya se týká těla, to je ta annamaya kosha, ten první obal. Second would be that of the pranamaya kosha. Druhá tapasya se týká pranamaya koši. Then it will come to manomaya. Potom přichází na řadu manomaya. And then, so he uses the word physical austerity, physical discipline, second the vital disciplines, then the mental, and then the psychic, and finally the spiritual. Používají se proto vlastně názvy, že se jedná o fyzickou, physical, then vitální, potom vitální, mentální, psychic, psychická and spiritual. a nakonec spirituální, duševní, duchovní. Now, according to him, the parts and planes of the being, that is how a self, an individual is constructed, is first there is this physical body, and then secondly the vital body, that is more or less we shall see more or less like what we understand in Ayurveda as pranamaya kosha, but it is little more described in his teachings. V tomto učení on právě popisuje, jak je to zkonstruované všechno, že na prvním místě je fyzické tělo a potom už to, co je méně vidět, tak je to tělo pránické nebo to tělo vitální. So first I will talk about these two parts and then I'll go to the mental and psychic education. Nejprve se budeme zabývat těmi prvními dvěma obaly a potom později se dostaneme k tomu mentálnímu a té mentální a psychické úrovni. In fact, in 2004, I was invited at Barcelona. V roce 2004 jsem byl pozván do Barcelony. There was that great World Congress of the religions of the world. Byl zde veliký kongres, který byl o náboženstvích světa. In fact, I was much inspired and was very happy to be invited because it was the same thing which was long ago
where Vivekananda had gone, the World Religious Congress. Bylo to pro mě opravdu takové inspirující, protože to byl takový podobný kongres, kterého se kdysi dávno i Vivekananda účastnil. Where Vivekananda had addressed the people, brothers and sisters of America, if you remember. To byl ten slavný proslov na tom kongresu, kde vlastně Vivekananda promluvil k lidem, bratrům a sestrám z Ameriky. And he, Vivekananda, had spoken about Hinduism. Vivekananda promluvil o hinduismu. And that was the first wave of the Indian spirituality or the Hinduism or the eternal path that is Hinduism. A to bylo vlastně ta první vlna, která potom zachvátila západ ohledně spirituality, ohledně hinduismu, ohledně tady těch vnitřních stezek duchovních. Yesterday, during the opening ceremony of your festival, I liked the mayor of the village. He said that we are a family here. Včera bylo zajímavé, zaujalo pana Kirana, že ten starosta z Chodíře zmínil, že vlastně my jsme jedna rodina velká tady. I was much impressed because that is the teaching of true Hinduism, which says that Vasudhaiva Kutumbakam. Velice to bylo pro něj zajímavé, protože to je vlastně filozofie hinduismu, Vasudeva Kutumbakam. That is that the whole world is our family. To znamená, celý svět je jedna rodina. Means, and coming from a small village in Czech Republic, I was much impressed that he was the greatest of the philosophers here. To bylo pro něj hodně zajímavé, že tady vystoupil někdo s takovýmhle proslovem z největších filozofů. No, and that reminded me also of that somebody wanted to know what is happiness and where to find that happiness. Then one great sage said, okay, I'll give you the happiness. Just go and find one shirt from that person whom you find who is very happy. To připomíná jeden příběh, který je vlastně, že dostane člověk úkol, že by měl najít košili někoho, kdo je šťastný. So one went on searching everywhere. And finally he found that there was one young boy playing flute, seemed to be extremely happy. A tak se vydal ten člověk do světa, hledal a našel nějaké dítě, nějakého kloučka, který hrál na flétnu a byl extrémně šťastný, spokojený. Well, that was supposed to be the young Krishna. Pravděpodobně to vypadalo, že to byl malý Krishna. But he had no shirt. Ale neměl žádnou košili. He was just, and he was just in the rapturous mood of playing flute. Neměl žádnou košili a prostě jenom byl unešen hraním na flétnu. So the happiness is not the shirt. To štěstí, to není košile. So coming back to Sri Aurobindo's
integral yoga, first physical is the physical body. We need to understand how it works, how each and every articulation works, how the digestion works. Means we need to study the body, and then we need to do what is necessary. Když se vrátíme zpátky k Aurobindově integrální józe, tak musíme pochopit, jak funguje tělo, jak funguje výslovnost, jak funguje zažívání. Musíme se tím zabývat. So the first part is, if there is any defect, or if there is anything which is not proper, we need to correct it. Nejprve, If there is any, something not working properly, we need to correct it or we need to repair it. Když něco nefunguje úplně správně, my to musíme napravit. So this repairing part, we'll call it the work of a doctor who can help you out, and that could be allopathy, Ayurveda, homeopathy, anybody or anybody who can make everything all right for you. So that is the first part. But it is needed that you don't go on with a pain or with a disease or with a handicap. První, takhle vlastně, když to chce člověk napravit, tak ten první, kdo přichází, je nějaký doktor, ať už je to doktor medicíny, nebo je to doktor alopatie, nebo holistické medicíny, ale prostě jde o to, aby se člověk bavil toho problému, aby odešel bez handicapu. So we leave this medical side for the experts to take over. Necháme tu sféru pro odborníky z medicíny. And if questions come, I will reply to you what are his views, how to get cured. But now then the second thing is first the shaucha or the purification of the body. Druhá část je šauča, což je očišťování těla. So that also all of you know how we can keep the body clean, outward cleaning, with washing ourselves or with doing, applying certain things or washing our hands, then our teeth and the whole of body. Similarly, then we go towards the inside hygiene, that is to say what we eat. Podobně my to známe, tady to čištění, jako třeba je běžně známo, obecně známo, že vlastně si člověk umývá, nebo si třeba umývá zuby, umývá si ruce, aplikuje na sebe něco, tak ono podobně je to i s tou vnitřní hygienou. Třeba přemýšlet o tom, co člověk by měl jíst. There are no strict rules, because each and everybody, each individual is an individual by oneself. Nejsou zde žádná striktní pravidla, protože každý je individualita, každý je sám sebou. But at the same time, the physical body has its own laws. The physical body has its own laws and rules and regulations. Ale ve stejném čase má to tělo vlastní pravidlo, vlastní vnitřní pravidlo. For example, the body needs 7 to 8 hours of rest or sleep. The body needs 2 times or 3 times something to eat. Příklad, když například tělo se potřebuje 7 až 8 hodin vyspat, nebo
třeba potřebuje 3krát denně najíst. And the body needs to do some exercise. Tělo potřebuje dělat nějaké cvičení. So, first of all, as far as the food is concerned, though in the ashram where we were staying, there were about 1,500, 2,000 disciples, that is the sadhaks, we used to call them sadhaks, means we had us in the main dining hall, it was organic, biological food which was grown in the ashram fields and orchards or gardens, and that was strictly vegetarian. Když se vezme v úvahu jídlo, tak například tady bylo asi 1500 až 2000 studentů a všichni ty studenti se stravovali čistě vegetariánskou stravou, která byla vypěstovaná přímo tam v zahradách, přímo tam v těch místech, kde studovali. And that was considered to be good for the body. To se bralo jako, že je dobré pro tělo. But at the same time, Sri Aurobindo, the mother, never refused that you could be a non-vegetarian, you could be eating fish, chicken, meat, everything. Ale nikdy se nestalo zároveň, že by odmítali někoho, kdo třeba není vegetarián, nebo někoho třeba, kdo jí ryby nebo maso. On the contrary, as far as the students were concerned, they were even advised to be eating everything. Dokonce studentům se radilo, že aby jedli všechno. So of course this is quite shocking to the other ashramas or the other practitioners. To bylo pro některé ostatní ashramy a ostatní praktikanty úplně šokující. But what is important, that the respect for the food. Důležitý je ten respekt, ta úcta k jídlu. And of course there we would have in the morning loaves of bread prepared there with milk or yogurt and 2 bananas. Bylo to například na snídaní krajíc chleba, k tomu trošku mléka a nějaké banány. Then around 9 o'clock or 9:30 for the students they could have some vegetable soup. A potom třeba kolem 9. hodiny přichází pro studenty zeleninová polévka. For the lunch there would be rice, little bit of bread, then one dal with all the vegetables inside the dal. Potom na oběd by to mohla být například rýže s nějakým kouskem chlebíku a k tomu takový dál, jako zeleninová polévka, ve které je veškerá zelenina už rovnou přidaná. No, sambar is a South Indian dish where in the dal they have vegetables, that is certain. But then there is all the spices of sambar which make the real taste of sambar. That is, say, imli, turmeric, and a lot of chili and a lot of things like that. But this is a pure, in fact, what we had yesterday, for example, dal, any dal with some vegetables inside. Oni se ptal právě, jestli to bylo něco třeba podobného jako sambar a Kejnat říkal, že to nebylo úplně takové, protože sambar je pikantní, ale že by to mohl být takový dál, jako jsme třeba měli možnost ochutnat včera.
In fact, we as students used to make joke of our ashram food. My jsme si jako studenti zvykli dělávat srandu z toho jídla v ashramu. We used to say that they are so great experts in chemistry and in the art of cooking that whatever vegetable you give them, whatever dal you give them, but at this 365 days same taste. Jsme si dělávali srandu z toho, protože jsme říkali, to jsou takoví experti v té kuchyni, že cokoliv jim dáte, jakoukoliv zeleninu, tak to 365 dní v roce chutná úplně stejně. So in fact, first few days you like it, but then you need to develop real taste for it. Pár dní vám to jako chutná, ale potom už si musíte tu chuť na to opravdu jako účinně vyvíjet. And when you are there for 10 years, 12 years, every day, the same big bowl of dal and a big rice, you need to be quite a yogi to continue. Když jste tam třeba víc než 10 let, tak to už opravdu musíte být jogín, abyste v tom jako dovedli pokračovat v tom jídle. Then you need to tell yourself that you are eating for your physical body, not for your desires. Potom si musíte říct, že jídlo je pouze pro fyzické tělo a ne pro vášně. Well, this is, in my days it was very serious like this. Now if you go to ashram dining room, it is little more tasty. To bylo za dní, když jsem tam studoval, ale v dnešní době, kdybyste přišli do té jídelny, tak by to bylo něco chutnější. But anyway, it was a good experience. Years after years, the same food, the same, but a very good atmosphere. Byla to velice dobrá zkušenost, pořád po ty roky stejné jídlo, a byla tam velice dobrá atmosféra. Then the discipline of the physical body is certainly the exercise part. And Shri Aurobindo and the Mother, they were open to all sports, all activities as the building up of the physical body. No, to disciplína fyzického těla je o cvičení a matka představená v tom byla jako pro všechny sporty, pro všechny různé druhy cvičení. In fact, it was amazing and interesting that every evening from 4:30 p.m. till 6:30 p.m., at least 2 hours, sometimes it will be a little more, sometimes a little less, that everybody in the ashram, 1,500 people or 2,000 people, they are in the physical activities. Some people might be doing some athletics, that is to running, jumping, throwing, all the Olympic items. Then some people would be playing football, basketball, handball, this, that. Then some people would be doing gymnastics. Sorry. Tam bylo zajímavé, že vlastně tam to vypadalo tak v tom ashramu, že každý večer v určitém časovém období několik hodin jste tam mohli vidět lidi, jak tam všichni dělají nějaké sporty, nějaké cvičení. Někdo například se tam věnoval atletice, někdo tam hrál fotbal, basketbal a další. Takže tam byla takováhle sportovní atmosféra. Well, I'll just explain to you our weekly program, then you will understand. Teď vám trošku povím o programu během týdne, jak probíhá. We had 2 days related to the gymnastics. 2 dny byly pro gymnastiku. That is to say, exactly the
gymnastics, what we see in the Olympics, the same items. To byly úplně stejné disciplíny, jako můžete vidět v gymnastice na olympiádě. Then there was Indian gymnastics also, like Malkham. I don't know if you've heard about Malkham. It's a sort of a pillar like this, and it is with oil, and then the Indians were very much on that. They would climb up and do some balancing and things like that. Kromě té normální gymnastiky, tam byla taky speciální taková, kromě normální gymnastiky byla i indická gymnastika. Tomu se říká malakam, to je takový sloup, pracuje se tam i s olejem a to potom člověk na něj vyskočí a dělá různé gymnastické kousky na tom sloupu. Si pak můžeme pustit, to budete koukat. No, dneska si to... V Čechách se to taky dělá, ale říká se tomu ženský, když nahý ženský, Oh, could be that. But anyway, yes, but the body should be similarly the other exercises on the floor, and even asanas would come in that part to some extent. Potom se dají přidat ještě nějaké cvičení třeba na podlaze, na podložce, jako třeba nějaké asany. And even some of the folk dances will be practiced during that part. Folk dance, the general dancing, what we saw yesterday, for example, and any other dancing, it's a part of the body exercises. Součást těch cvičení můžou být i tance. To znamená, jako jsme třeba viděli včera tanec, tak takové tance jsou taky pro tělo. Then naturally you know what is athletics, that is 100 meters running, 200 meters, like Usain Bolt, who was running fast, and then then high jump, long jump, and pole vault, and other things. Then throws, discus, hammer, and shot put. So you have seen the Olympic Games, so you know that all these athletics items, the running 5,000 meters or 10,000 meters or marathon race. So whatever you have, all these things were practiced, and that was 1 day per week. Bylo tam opravdu praktikováno jako veškeré sporty, co znáte z atletiky, z olympijských her, jako například ty běhy na krátké tratě 100 metrů, 200 metrů, i dlouhé tratě 5000 metrů. Potom se dá skákat do výšky, do dálky, skákat o tyči, spoustu dalších věcí, jako třeba znáte Usaina Bolta, jak běhal, tak to všechno tam praktikovali, takovéhle disciplíny. I ty s nářadími, kde se třeba hází diskem a nějakými dalšími věcmi jako oštěm. Then 1 day per week would be swimming. Jeden den v týdnu byl pro plavání vyhrazen. Naturally you practice all sort of strokes, the breaststroke and the crawl and other things, and then the diving. So all what is related with that. Praktikovali i v tom plavání to, co vy znáte, jako třeba prsa, kraul, bylo tam i potápění, všechny takovéhle možné věci. And when the swimming pool was being cleaned, we would go to swim in the sea. Když se zrovna čistil bazén, tak jsme šli plavat do moře. Or even just to enjoy also on Sundays and other days when we were free. Sea swimming was much appreciated. Tak jsme si užívali tady to plavání v moři i o volných dnech, jako třeba o nedělích, a to jsme měli opravdu rádi, to bylo v oblibě. Then 1 day per week was combatives, the Indian kusti, wrestling. Jeden den v týdnu bylo kusti, to byl indický wrestling, to bylo zápasení. Tradiční. Traditional wrestling. Then of course there was judo and there was boxing also, but less. Judo and aikido and these
These things were there, and on the other side, the Indian wrestling was much more there. Tak samozřejmě ten indický zápas tady byl nejvíc zastoupen, ale bylo tam třeba i judo, aikido, dokonce i trošku boxu, toho nebylo moc. And then 2 days per week we had games, the football, basketball, handball, then the Indian games like hockey, kho-kho, kabaddi, and some other Indian games. Hráli jsme tam, jeden den byl i pro hry, to znamená hráli jsme takové hry jako třeba fotbal nebo další ty, co známe, a potom tam byly tradiční indické hry jako pozemní hokej, potom kuku, kabaddi, to jsou takové, to se tak řekneme, a další sporty. Especially kabaddi was much appreciated because it is a game where you have the body skill plus the breathing skill plus all the athletic movements and the there was there. Kabaddi to bylo speciálně oblíbené, protože to je takový sport, kde se zapojuje tělo, zapojuje se do toho dýchání, zapojuje se do toho atletika, prostě to v sobě snoubí všechno dohromady. Govinji will teach you that we have one line, then we have to pronounce kabaddi, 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 and go to the other side. They might catch you, and then you have to again escape, keeping up the breath, going on repeating kabaddi till your place. It is very hard, Bapu Ji. Today's time is, if you just ask to walk, I thought, because once the people come here to Ayurvedic, then generally they find a place where they can sit and take coffee and talk. And then I told, there will be an entrance ticket here. And on that entrance ticket, they would have to walk down for 2 kilometers. Then they come here, then that ticket is paid. Oh. So if they could walk for 2 kilometers, they are allowed to be in Ayurvedic. But immediately somebody told me, you can close the Ayurvedic, nobody will come. People, they don't want any physical activity. Luki, he organized a cycling for 2 kilometers, and nobody raised the hand that I would like to join with you. So the Czech people, and especially Ayurvedic lovers, the genius people, they like coffee, pub, beer, little walking with dog, and that's all. How such people to tell them about sports? Understood. You don't need translation into Czech. Kabaddi to je takový sport, kde vlastně nakreslíte čáru, vy se nadechnete a potom ukazujete, že na ten jeden nádech se říká kabaddi, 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 kabaddi a chcete vniknout na tu druhou půlku, je to tak, že se chce? Tam jsou čáry jako na volejbal, tenis a uprostřed čára, kde je sítko, tam se začne a on má snahu si dostat tam za čárou. A na čáru druhé straně stojí 5-7 další sportovci, kteří se nehnou za čárou a on tam nemůže dostat. A on musí, a druhé pravidlo, on se může dostat, když někoho šáhne, tak ten je venku. Ale další pravidlo, když jde šáhnout někoho, tak ze druhé strany další ho můžou chytnout. A zadržet. A zadržet. A jemu dojde tak. A jemu dojde dech a potom on jde ven. Okay, Lukáši. U nás se tahle hra jmenuje Hutu. Yes, Hutu is the same game. Yes. In Gujarat and in Maharashtra, the same game of kabaddi is called Hutu. Means we pronounce
hu tu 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 tu, or like this. Anyway. V Gujarátu a Maharashtre se taky hraje tu, takže to taky přišlo. Okay. Now these Indian games had a lot of thinking about the body, mind and our energies which circulate. Indické hry hodně jako přemýšlí o těle, mysli a energii, která vevnitř proudí. The asanas were reserved more for the early morning, that is 5 to 6 o'clock or something like that. Asany ty jsou spíše po ránu, mezi 5. a 6. hodinou třeba. So this part, the physical body, and was extremely important, and it's very interesting that, of course, at present, all of you, all of us, even in our schools, we have 2-3 periods of games or things like that, and it could be at 2 o'clock in the afternoon, 10 o'clock in the morning you might be having one class. But here, for the human body, the practicing of any physical activity is either in the evening when the stomach is empty or early in the morning when you have nothing in the stomach. No, ty fyzické aktivity jsou ohromně důležité pro tělo. Je známo, že třeba ve školách jsou tělocviky, že několik hodin týdně se během dne si tam cvičí, ale takové vhodné je cvičit buď večer, když je prázdné břicho, anebo brzy ráno. The games like cricket, which last whole day, that was put aside only for the Sundays. Takové ty hry, které trvají celý den, jako například kriket, tak ty se dávaly bokem vždycky na neděli. Just to reply to Govindji, as a student, or rather as a sadhak, as the distances from one place to another, from your house to the dining room, your house to the ashram, and then from there to the playground, then to the sports ground. All these are situated in a 5 kilometers radius area, but that makes a long distance, so we either we would walk down or we'll be on our cycle. Tady Govindji vlastně zmiňoval, že tady se nechce lidem moc chodit, že když se řekne, že třeba vlaková stanice je tady 4 kilometry a lidi by mohli z ní dojít pěšky, tak je to nepřípustné. Dokonce mu někdo řekl, že by sem už nikdo nepřijel nikdy, kdyby se to dozvěděli lidi. Tak na to bych chtěl zareagovat pan Kiran, protože říká, že třeba na tom jejich místě studia byly všechny ty zařízení situovány zhruba v rádiusu nějakých 5 kilometrů a opravdu se hodně nachodili mezi těmi místy a někdy chodili teda pěšky a někdy používali bicykl. In fact, I counted once that every week there would be about 100 kilometers total just going up and down from the house to this place and to that place. And then during the weekend, as we all like to go out somewhere, some riverside or some mountainside or some temples you want to visit, so we would go on bike about 50, 60, 100 kilometers and come back. So we count 150 kilometers plus for the weekend. So every week there is about 250 kilometers of cycling. Každý týden napočítali, že vlastně mohli jako se
dostat při vzdálenosti stovku kilometrů. A to ještě nepočítá teda se víkend, protože o víkendu, když se samozřejmě chodí za zábavou, když chtěli do nějakých chrámů nebo třeba navštívit nějaké hory, tak ještě plus k tomu týdnu přidali ještě třeba 100 až 200 km na kole, takže dohromady třeba 250 km překonali vzdálenost během celého týdne. Oh, at that time there was no electric bicycle. No. There were no electric bicycles, there were very few cars, and not even these bikes and the big things. There were a few, one or two in the whole city, but most of us we were on the cycles. V té době nebylo vůbec mnoho aut, bylo jenom málo aut, samozřejmě nebyla elektrická kola, a že byly jenom normální kola, nebyly ani dokonce takové motorky, prostě všechnu vzdálenost překonávali, větší vzdálenost překonávali na kolech. Well, this was just to explain to you that whatever might be your age, 5 years, 10 years, 20 years, 30 years, 40, 50, 60, 70, 80, 90, but you will be doing all these things according to your possibilities. V každém věku, jak tady vyjmenoval pan Kiran, od malička až do věku 90 let, tak by měl člověk dělat všechny ty aktivity jako v rámci svého věku. And it was done, for example, when we had competitions, that you might be 15 years old and on your side there might be some 40 years or some 60 years who would be running at the same time, because we are capable of running 100 meters more or less in the same timing, so we had that sort of group. Tam byly takové soutěže, kde třeba se mohli vedle sebe vyskytnout. Někdo komu bylo třeba 15, někdo komu bylo 40. A měli takové skupiny, že i přesto, že byli různého věku, tak byli to ti, co běhali třeba podobné časy vedle sebe. Of course, then we used to learn the massages also at the same time, because that's a part of a physical education. Zároveň se učili i masáže k tomu, protože ty masáže jsou nedílnou součástí těch fyzických cvičení. And of course, so the aim was to perfect your body as much as you can. Ta byla zaměřená na to prostě zlepšit, zdokonalit to tělo tak, jak člověk nejlíp dovede. And if you go to dining hall for eating 365 days per year, you have to go for your physical activities 365 days. Stejně tak, jako se chodilo do jídelny 365 dní v roce a každý den se jedlo, stejně tak se 365 dní v roce chodilo na fyzické aktivity. Now the perfection of body is a big work. And then of course this is, I give you the name of the items, but then you might be doing some bodybuilding, that is a weightlifting. Then you might be doing some sort of, because that would give you perhaps the muscles volume, but it would not give you the grace of the body. Then you need to practice some dancing so that the body remains in a harmony, and the music and the body should work in harmony. It's not the sort of robot we wanted to make of the body. To zdokonalování, té dokonalost těla, to je velká věc. Může třeba si člověk říct, že bude zvedat činky, zvedá činky, nabouchá svaly, má veliké svaly, ale potom je potřeba to doplnit třeba nějakým tancem, nebo to vyvážit, aby byla taky harmonie, protože ta harmonie je důležitá. So the physical body and the perfection of the physical
was quite, or rather very, very interesting experiment done for the first time in one place, and I have now, after that I've travelled all over the world, but nowhere this so many things done for the body at the same place. Kiran procestoval celý svět, ale nikde na celém světě neviděl nikde takovýhle projekt, takovou jako starost o dokonalost toho těla, jako právě na tomto místě, kde se zabývali všemi možnými cvičeními těla. And for such a long time, means you might be practicing till the age of 60, 70, 80, 90. So that is very impressive. Bylo to všechny ty cvičení praktikovány až do velice pozdního věku, což je velice jako obdivuhodné. Now let's come to the vital education. Teď se podíváme na to vzdělání o vitálním obalu. The vital education is one of the most difficult education. Vzdělávání to vitální vzdělávání je jedním z nejtěžších vzdělání. Because the vital, our prana, shakti, our life force, that is our enthusiasm, our krodha means anger, then the doubts. So all these things are the vital impulses. Yes, please. Naše tady to vitální tělo, prána, to jsou jak naše nadšení, tak naše hněvy, tak naše pochyby například. Then the jealousy, jealous. Yes. Oh, so such emotions, how to control them, how to master them. So that is something. We would learn it in the games, we would learn it in the school, in other parts, or in the daily life. Jak zkrotit například žárlivost, to se učí člověk v těch hrách, učí se to pro běžný život, jak to třeba ovládat během každodenního života. And then to master the energy of enthusiasm and keep it in ourselves in all sorts of circumstances. Potom ovládnout to nadšení, ten entuziasmus, aby ho člověk v sobě měl, aby ho sobě člověk držel za jakýchkoliv podmínek. Because in fact, when we are in moods of so-called happiness or enthusiasm, we will do everything. And then the other times when we are not in that sort of mood, or we will not like to do anything. Když my máme totiž tu nadšenost, ten entuziasmus, tak my zvládneme udělat cokoliv. A naopak, když chybí, tak nezvládneme skoro nic. I just give you one example of our human love. Jeden příklad lidské lásky. We are in love with somebody, and at that time, even if we need to go to the other part of the village or other part of the city or other part of the country, we don't see whether it's raining, whether it's snowing, whether it is a bad weather. We are capable of going, and we are keeping up to our desire. Když třeba jsme do někoho zamilovaní, tak je nám úplně jedno, jestli je třeba na druhé straně státu, jestli venku prší, nebo jaké jsou podmínky, ale prostě jdeme za tou svou touhou, jdeme za tím svým zájmem. But when we are not in mood and it says, oh, you have to go and meet this person at 7 o'clock. At 7 it's already dark.
So, and we don't know whether it might be raining yet, so I won't go there. Nebo se taky může stát, že člověk nemá náladu, má špatnou náladu a potom se dozví, že má mít třeba sraz s někým o 7 a řekne si, to je trošku pozdě, to už se stmívá, a nebo venku prší. Or if our lover has betrayed us, then for days and weeks together we just remain close to we are not interested in life, we are not interested in eating nicely, we are not interested in studying, we are not interested in working. And so this is the vital which makes you work like this. Nebo když se k nám třeba partner chová špatně, člověk je zřízený z toho, nemá chuť potom na studování, na jedení. Tohle všechno se týká toho vitálního vzdělání, toho vitálního obalu. So the work of the vital is something which is quite difficult, at the same time quite easy. Means if you are all the time in love, it will be very easy. Práce s tou vitální sférou, to může být třeba velmi jednoduché, protože když jste třeba zamilovaní, tak se s tím dobře pracuje. But then when the love breaks down, it will be very difficult. A potom, když se ta láska rozpadne, může to být zase velice těžké. But then you understand that how to go into some sort of inner being from where you can have the samatva, the samata, and the sort of a harmony which can take you beyond. Ale potom člověk pochopí, že vevnitř je že vevnitř může být nějaký vnitřní klid, nějaká vnitřní harmonie, ta včera zmíněná samata. A člověk potom vším projde bez výchyly. And then you will understand also how, when such emotions are there, how the nature can help you. If you are not in full, you can go to the sea, look at the sea waves, and look at the horizon and beyond. Then you can catch the energy of the sea and the infinite into you so that you can go beyond the sadness or beyond certain emotions of anger or other things. Potom je tady taky taková cesta, když se ty emoce vyskytnou, tak může člověk využít přírody, třeba koukat se na moře nebo jít někam za horizont. A to jsou všechno věci, ze kterých člověk získává potom energii, jak tady ty emoce, jako je například smutek, jak je překonat. But if you want, then you will certainly study by yourself the Upanishads and you will know much more how all these things work. Or there are so many other things in these stories, the Indian stories of some great men or some great warriors, how they discipline themselves, etc. Jestli vás to zajímá, tak klidně můžete studovat Upanishady. Je tam spoustu příběhů právě, jak se tady s tím vypořádat, nebo v jiných dalších dílech jsou zmíněni velcí hrdinové, takový velcí borci, kteří se dovedli s tím životem poprat a tam můžete nasát inspiraci. And you will start understanding our desire, our ego. These are the obstacles which make the life much more difficult. A potom pochopíte, že ty naše touhy, to naše ego je něco, co dělá život opravdu obtížným a dělá překážky. So the second tapasya is that of the pranamaya kosha, that is the vital being, which is a very important part. Druhá tapasya se týká právě tady toho vitálního bytí. Sri Aurobindo and the mother, they are very categorical that this is not spiritual education.
You are not at all in the spirituality, you are still in your mud of your daily life. Means just if you are falling into anger, if you are falling into this, as I used to fall in love with every girl who had a red sweater, you know. Then I understood that I was in love with the sweater, not with the person. Matka velice striktně říkala, že toto není spiritualita, že to je takové vaše bahno každodenního života, že když se vám někdo líbí, tak to není jako láska k tomu, k té bytosti, ale jenom k tomu svetru, který má pěkný. So the whole working out of the vital being is of course, they have written hundreds of pages, and if you study the Upanishads and the Upanishadic stories, they are full of the touch of all these things. So it's a great work to be done on our vital being. Právě tady s tím vitálním bytím je spojeno spoustu stran, stovky stran v Upanishadách, takže tam je návod, jak tady s tímhle zacházet.